Takže ještě jednou, my jsme byli dobrovolně solidární, přijali jsme 516 tisíc Ukrajinců, Evropa nám nedala ani jedno euro, na rozdíl od Řecka, Španělska, Itálie, ty dostali miliardy euro, miliardy, historicky. My jsme nedostali nic a teď ta dohoda, která je ta takzvaná povinná solidarita, úplně neuvěřitelný název, Říká, že kdo, nevíme, toho ilegálního migranta, kterého organizuje ten pašera, který platí ty tisíce euro, tak za to se zaplatí 22 tisíc euro. Pokuta. A pan Rakušan tvrdí, že má výjimku. Polák má taky výjimku. A proč nesouhlasil? Protože ví, že je to podvod. A co uděláme potom, když tady nebude tolik těch Ukrajinců? A toto je dohoda, která je opakovaná. Vy jste normálně pozvali ty migranty do Evropy. A když jste udělali kontroly na československé hranici, tak teďka oni nepřijdou. Teďka jak to bude? No takže je to jako šílená pozvání. Je to ohrození bezpečnosti, je to skandál, je to zrada. A my samozřejmě budeme proti tomu bojovat, protože tohle potom, co jste zradili v Green Dealu, je další zrada, která zásadním způsobem může ovlivnit Náš život. Já chápu, že promigranští piráti řídí tu vládu, všechno, ale to je váš problém, odesáci. Vy máte něco programu, zase jste lhali, zase jste zradili.